musíme zabírat. Ale potom jednou se tomu zasmějujete. Na památku. Na památku, no. S tím jebali tady a pak to všechno šlo do šrotu. A to je konec pohádky, jo. Dobré, to stačí. A to stejně nic není. To byl by takové filmové, to by rozstřepané, že? To bude záhada a Blair Witch. Že by to byly tak, jako ta technika tak náškelná, jo, na to? No. To je to páska, ale vydrželo to v pohodě. Jako při záznamu bys to nemělo, to ale nevím, si třeba, že to nesmaže ty pásky, jo, to by byla škoda, já bych se začít znova, že? No. Já to mám ještě nějaký... Velikonoce tam mám ještě, že jo, nějaký... To bylo hlubý teda. To mě mrzelo, no. Tak jsem si říkal, že nemám tu kameru s tím hardiskem, to by to ještě nerozchodil. No, to jo? Oni jsou jako taková technika, je dost náchylnější než nějaké no. Pásky. Já už nepojede ty 32, protože jsem se sem rád, jak to je zkrát z nášho bojova. Bude co? 66 nebo 29? Měl bych 29 právě, 66 nebo 22, ale... Takový archivní závěr. Nevím. Ještě takový tmavý prostě... Černobílý, ne? To budeš převádět do černobílýho. Takový prostě... Nevím. 60. léta prostě se vyráběly ještě tady obrazovky. Černobílá. 32, to byla hra, plochý.
vidím, vidím. Tu moglie lo facciamo vedere.
Yeah.